Dneska ti ukážu 5 jídel, které ti pomůžou zubnout tu a u toho i budovat svaly. Abychom se z toho neposrali jako tady. Z těchto potravin si to budeme připravovat, takže pojďme se pustit rovnou na první jídlo, který je jedno z mých nejoblíbenějších. Játrový knedlíček. První co, dáme si vařit vodu. Začneme s přípravou hovězího masa, když už se nám to vaří. Já jsem si vybral tady asi nějaký hovězí zadní, sám nevím, protože to mám nabaličkovaný, mám to krásně z farmy. První měsíc, co vám chci dát, rozhodně se vyhýbejte plastovým prkínkům, protože tím, jak na tom takhle krájíte, ty mikroplasty si fakt házíte vyloženě do jídla a úplně je není fresh jíst, takže ideálně vyměnit. Bych blil. Dřevěný prkínkami, já teď je mám fakt všude a jiný nepoužívám. Bumbo Nambo má to maso krásně tenoučký, takže se snažíme fakt udržet takový krátký řezy toho masa. A je fakt hubeňoučký, třeba nějaký centimetr, půl centimetr, jak se vám podaří. Tohle je jeden z mých nejoblíbenějších pokrmů v aktuální době. Jídlu musíš věnovat se, aby mohlo lahodit. Tak, předeřujeme si druhou plotínku a rozjedeme si tam maso. Jelikož šetříme kalorie, chceme, aby to jídlo bylo co nejméně kalorický, tak používám tenhle olej ve spray, mám teď avokádový a kokosový, střídám je a to vám krásně pomůže rozníst minimální vrstvu toho oleje na to smažení, aby se tam prostě nevylili zbytečně třeba 10 ml, 10 gramů oleje, který fakt může mít hodně kalorií. Takže necháme se teď takhle krásně rozpíct, počkáme, až to bude fakt hořet a hodíme tam teda postupně maso, který se bude dělat fakt rychle, mělo by být za 3 minutky hotový, protože jsou to fakt hubený plátečky. Maso se teda ještě samozřejmě posolíme a dáme se na ně i pepř. Tak už se nám začaly vařit i voda na těstoviny, takže krásně si ještě posolíme. Vypínám rovnou už přívod tepla a na 5 minutek tam tyhle skleněný nudle teď hodím. Zamícháme. A přikryjeme. Takže pánovička je předeřátá, asi to budu dělat na dvakrát, aby se mi to krásně všechno udělalo, že tam nasekáme. Aby nudle měly lepší chuť, tak se je krásně posolíme i malářskou solí, přidáme trošku oleje, proofy. Naházíme maso, který už teď je ready krásně. První jídlo, takový fejkovější Bumbo Nambo, hotový, za mě je to úplně super. Fakt tohle jídlo mám rád, má superový kalorie, má hodně bílkovin. Je to pestrý, máte tam krásně zeleninku, nějaký tuky zdravý, maso. Hraje to skvěle, nemám co říct. A ještě si tam rozhodně dohodím si dáčů na vrch a za mě jako 10 z 10, musíte to zkusit tohle. Další jídlo, co si připravím, budou batáty s brokolicí, s kuřecím masem. Na pánvi to všechno připravíme, takže jdem se do toho vrhnout. První co? Krásně si nakrájíme tuhle červenou cibulku. Hodíme to na pánev. Znovu přidáme trošku oleje, lehce. Mrskneme to tam, počkáme, až se rozpálí. Připravíme si krásně kuřecí prsa na nějaký kostičky. Takže zhruba takhle. A přihodíme to potom, až bude pánvička krásně rozehřátá k té cibule. Takže krásně takhle zhruba asi dvě takovýhle prsíčka. Se zamícháme. Nějaký mix grilovacího koření, takže ho tam krásně dáme na tu kuře. Pánvička už je ready. Takže krásně k cibuli přihodíme maso. S cibulí ono to chytne krásně lehkou tu chuť po té cibuli, takže to nebude úplně obyčejný nudný kuře, ale bude to fakt dobrý. To krásně vypadá. Dobrou chuť. Chce se mi zvracet. Very nice, very nice. Takže za chviličku sundáváme. Batátky si krásně opláchnem. Sundáme hezky tady to maso. Cibulí už to vypadá fakt moc krásně. Tyhle, to je moc masa možná, viď, na jednu porci. Tak, batáty jsme si teda krásně umyli. Krásně se z nich uděláme nějaký takovýhle hubený plátečky, protože budeme dělat na pánvice, tak jak se nedělá nějak dlouho. Takže krásně jako přílohu asi použiju jenom jeden batát. Tak, budeme si připravit batáty s brokolicí. Batátky tam krásně takhle našupeme a budeme dělat do té doby fakt pomaličku, než změknou. Dají se dělat v troubě, každopádně my dneska využijeme i tenhle způsob. Vidíme tam i pár těch stromečků. Tady vole jsem ve cvokárně nebo co, kur...
krásně to přiklopíme. Ať se to krásně dělá z obou stran. Druhý jídlo hotový, krásně. Patáty, paprika, brokolice, maso s cibulkou, vypadá to suprově. A teď už netrvání si můžeš to otestovat. Nakrojíme si krásně patáty, které je krásně už hotové, měkké. Fantazie. Tohle jako fakt hraje výborně do sebe. No já se těším, až tohle dotočíme, tak tohle si budu hrozně dojíst. Mám na něj fakt. Každý týden na mým bonusovém obsahu vycházejí videa. Teď jsem tam dokonce zavedl i recepty, takže každý měsíc dostanete pár zdravých receptů natočených. A další edukační videa, kde se vám snažím prostě přidat něco navíc lidem, co se mě rozhodli podpořit. Díky vám vlastně můžu tvořit a snažit se ty videa dělat kvalitnější, takže se vás strašně moc vážím. A pokud i ty chceš bonusový obsah, kde se ti pomůžu zhubnout, udělat břišáky, jíst správně a celkově všechno, co bys o tomhle měl vědět, tak se rozhodně připoj na tomhle odkazu, podpoříš mě, moc si toho vážím. A teď se vrátíme zpátky do videa. Třetí jídlo bude trošku lehčí, bude to salát s tuňákem. Lehčí příprava, protože toho tuňáka už mám hezky ready. To mě teď taky hodně baví, tenhle tuňák v konzervě. Já si ho dávám většinou třeba do ryže, do těstovin, ale i do salátu je super, který si dneska připravíme. Takže první co, dáme si vařit vajíčka. Necháme teď běžet. Na salátek mám krásně už jako ready mix, samozřejmě si můžete nakrájet sami. Nic vám nebrání, jen je tohle prostě jednodušší. Pak samozřejmě olivový olej, zase lepší je ve spray, ten mi bohužel došel, takže mám už jenom tenhle, takže musíme popatrně. Tak. Tak tam zase máme krásně všechny barvičky. Avokádo, jenom půlku, takže bohužel ne celý. Takže krásně si ho takhle otevřeme. Tak, to šlo teda lehčí, než jsem čekal. Tak, opatrně ho vyndáme. Krásně se ho připravíme na plátečky, který tam dohodíme. Krásně to tady takhle naskládáme. Avokádo ready. No a teďko nás už čeká poslední tuňáček. Ten je takhle krásně ready. Takže jenom otevřít. Tak. A můžeme podávat. Má to docela dost bílkovin ten tuňáček, takže mě to fakt jako zachraňuje v dny, kdy si nestíhnu připravit maso. A je to super, ještě mají lososa, ale teď teda ten tuňák. Takže už jenom vajíčko, ready. Ještě krásně, žloutek, ready, let's go. Takže jo, druhý pokrm, krásně, narychlo salát, ještě to teda posolit, aby to chutnalo samozřejmě mnohem líp. Zeleninka, zase zdravý tuky, bílkoviny, tohle taky bílkoviny samozřejmě, taky to má trošku tučku, úplně výborný, na léto ideální, lehký jídlo, takže za mě, kámo, tohle je fakt jako win-win situace. Nejrychlejší jídlo, to tady zatím máme. Čtvrtý jídlo bude zase kuře s grilovanou zeleninou. To je zase za mě super na léto, protože je lehká, má málo kalorií. Takže připravíme si krásně tady dvě barvy. Papriky, rajčátka, mrkev, cibuli. Krásně si zeleninu připravíme. Takže zase klidně se bych se nebál tu cibuli si nakrájet na větší kousky. Ona krásně změkne a dodá tam zase tu chuť krásnou, takže vůbec bych se nebál takhle. Tak, rajčátka necháme v celku. Tak, vyhodíme. Je to grilovaná zelenina, takže klidně se nebát plátky dělat větší, oni se samozřejmě pak tím teplem zmenšej. Takže nějaký různý tvary tam hodíme. Tak jo. Ready, mrkvičky to samý na kolečka. No a jdem to v restu. Dáme olej, klidně trošku víc, protože chceme tu zeleninku fakt zlehka orestovat. Předehřejeme si krásně pánvičku. Pánvička předfajrovaná, takže jdem to tam hezky naházet. Ubereme plamen a fakt zlehka nechcem, aby se nám to připalovalo. Ji orestujeme, až krásně změkne. Mezitím bychom se šli připravovat masa, ale jelikož jsem na tu porci toho masa udělal extrémně hodně, tak krásně to rozprostřeme, protože si toho masa mít v té porci zhruba 100 gramů hotovýho až klidně 150, tak moc hantíte bílkoviny. A tohle je za mě takový 200 gramů, takže si z toho klidně můžu ukopnout na další jídlo. Tohle vypadá jako poslední album Petra Spáleného, tyhle tohle, co to je? To je zvouček. To je vončo. No tyto, necháme si ještě jednu porcičku. Čtvrtý jídlo ready, grilovaná zelenina, maso, ještě trošku čerstvý salát, aby to na tom talíři vypadalo hezky. Voní to krásně, já teda nemůžu najít vidličku, takže omluvte mě. Co to jako je? Jako grilovaná zelenina je to nejlepší, co na to může být. Takže let's go maso. Tohle kombo do diety. Výborný, za mě hoši. Tohle fakt zkuste, grilovaná zelenina. Pátý jídlo budou brambory.
krásně tady s plátkem lososa. A zase ať to máme pestrý, v rybách jsou zdravý tuky. Uděláme si to s grilovanou zeleninou, ať máme krásně přílohu k tomu. Vařený brambory mají úplně tu nejlepší věc, jsou strašně málo kalorický. Vařený brambory mají nejméně kalorií, takže je to nejlepší příprava do diety, fakt jich můžete snít hodně. Takže já si tady pár brambor vytipuju zhruba na tu porci. Tyhle z obchodu se teda strašně lehce loupou, vždycky ty domácí, to je takový pain voloupat. Vždycky třikrát rozmyslím, jestli chci brambory. V tom je brambor asi tak jako rychlosti v cikánském kolotoči, ale. Vařený brambory je za mě úplně nejlepší příloha do té diety. Já nevím, kolik mají kalorií, ale tady to vidíte, fakt je to strašně málo. A když si k tomu uděláte nějaký fresh dip, třeba jakoby něco jako tatarka, jako z řeckého jogurtu, tak to je úplně nejlepší. Tak, super, brambory na to nakrájený, jdeme na dvoře. Losos, ready, brambory se už dělají, takže krásně zase předeřem pánev na plný kotel, trošku zase oleje, ať se nám nepřipálí. A vždycky, když smažíte lososa, tak krásně touhle kůží hezky hodit takhle. A počkat, až se začne třeba tadyhle do půlky, začne být hotovej, tak ten moment ho flipnout. Jinak juicy nebude. Losos hotovej, už přesně vypadá tak, jak by měl vypadat kůžička z boku, kde vidět, že je ready. Tož to všechno vypadá, jak když to přivezli z krematoria, do Ideálně v jednom celku a hezky na talířek. Let's go, k vajíčkám. A kdyby byl český rybář a viděl jsem, že to bude vařit někdo takhle, ty vole, tak bych ho ještě nakopal do p***le, ty vole, po cestě. Ještě tam nějaký dipos. Bych blil. Poslední pátý jídlo, že se z něj krásně čudí. Losos, brambory. Na to si můžete dát přesně, buď když jste v objemu, tak tatarku, majolku nebo nějaký dip. Pokud hubnete, tak řecký jogurt, posolit si ho. Třeba si tam dáte ještě trošičku majolky, ať to má trošku takovou prasáčtější chuť a hezky to k tomu podávat. Pátý jídlo vypadá úplně bravurně. Pět jídel je hotových. Doufám, že nějaký z těch receptů vyzkoušíš. Ulož si to, pošli to kámošům, protože za mě tohle jsou super zdravý varianty, pestrý, prostě to, co bys měl jíst ideálně skoro každý den. Takže mi hoď like, napiš mi do komentáře tvoje nejoblíbenější jídlo a my si uvidíme dalšího videa. Takže pokud chceš pomoct formu na léto, jídelníčky, tréninkový plány, online coaching, najdeš to na tomhle webu, Hero Hero, jak už jsem říkal o receptech, taky je tam najdeš, tady máš odkaz. A já se na tebe těším další videa. Teď je odběr, ten je zdarma a vidíme se. Čau.